Kalikovská terázka na jaře. No není to paráda. Dneska jsme sem vyrazili na pořádnou rock'n'rollovou sprchu, spojenou s beneficí pro dětský sbor Andílci. Pánové, já jsem se dočetla, že jste rock'n'rollová revivalová kapela hrající 50. a 60. léta. Tak jak to je? Jste revival nebo máte vlastní tvorbu? Tak my hrajeme převážně revivalové věci, 50. a 60. léta konkrétně, klasický rock'n'rolly i takový ten pop z 50. a 60. let, jako jsou třeba skupina Beatles, Rolling Stones, Neil Sedaka a mnoho dalších. A máme i nějaký vlastní songy, samozřejmě jsme museli nacvičit taky. A ty jsou taky trošku v hávu 60s, ale je to spíš jako doplnění. Zpíváte česky? Taky zpíváme česky, bráchovo věci, anebo převzatý věci třeba z filmu Šakalí léta, nebo z jiných filmů. Ty věci, co máte vydaný, jsou vaše, anebo jsou tam i ty převzatý? My jsme začali natáčet CDčko, vlastně nejdřív jako vlastní věci, 4 písničky jsme natočili a potom jsme se k tomu chtěli po nějaký době vrátit a ještě nějaký přitočit. Ale jak se nám to rozleželo, takže jak to tak bývá, natočili jsme nakonec potom k tomu ty převzaté věci a ještě potom jednu vlastní, takže teď máme CDčko, který vlastně má 20 věcí, jsou tam ty naše i hlavně teda ty převzaté. A je to takový výběr nejlepšího z našeho repertoáru a proto se to příznačně jmenuje Best Of. Jaký je spojení mezi vámi a tím dětským sborem Andílci? No, tady to vymyslel vlastně tady dramaturg hudebního klubu Kalikovský mlýn a napadlo ho takhle to spojení, že by se mohla udělat takový koncert z jehož výtěžku, nebo část toho výtěžku by šlo právě na podporu tady toho pěveckého sboru a že by ta naše kapela nebo ta naše hudba byla taková, jako se mu zdála vhodná, což teda doufáme taky pro posluchače tady, pro návštěvníky dneska, co přijdou, takže takhle to vzniklo. Takže třeba plánujete do budoucna nějakou společnou věc třeba se sborem? Určitě, musíme něco nacvičit, nějaký písničky, kde jsou ty děti, jak tam zpívají vzadu a diriguje je ten sbormistr, který to má všechno na povel, tak to se teď akorát hodí, takže něco určitě. Toto spojení vlastně zařídil tatínek Andíl, nebo tatínek Martinka pro naše děti, pro jejich podporu, protože děti by měly vycestovat do Ameriky, měly by vycestovat do Holandska. Čeká nás veliká vlastně produkce našeho představení Upíři, připravujeme se na vlastní muzikál, autorský Ježibaby a tak dále, CDčko, další videoklip. Takže on vlastně to zařídil a řekl, jednou takhle za mnou přišel a říká, hele Káťo, já mám takovej nápad a vzniklo to z toho takovéhle nádherné představení a takhle nádherný večer. Musím říct, že tady opravdu je spoustu rodičů a myslím si, že v této tradici budeme do budoucna pokračovat. Looking
Paní učitelko, jak dlouho funguje váš sbor? Náš sbor Andělci byl založen v roce 2009, takže už poměrně dost dlouhou dobu. Založila jste ho vy přímo? Ano, založila jsem ho já, společně vlastně se svým manželem, protože ten mě ve všem podporuje, jinak by to asi nefungovalo a nešlo. A vlastně začali jsme s 9 dětmi. A teď nás je přes 200. Jak je dokážete krotit? Já mám úžasné kolegy, kteří se mnou vlastně andílky nejenom vyučují, protože náš sbor vlastně se zabývá nejenom hudbou a zpěvem, ale také choreografií. Děti jsou rozděleni do skupin Baby andílci, Mini andílci a andílci a Angel Music Company Little a Master. A pomáhají mi s nimi lektorka Miluška Sutnarová a choreograf Pavel Wolf. Určitě máte za sebou už nějaký úspěchy, menší, větší? Začíná to vždycky polehoučku, pomalými krůčky, ale v poslední době asi největší úspěch je, že děti natáčely videoklip s názvem nebo s písní Raise Me Up, který cestoval přímo do Ameriky. Oslovil nás vlastně mezinárodní společnost, která se zabývá takzvaně staví mosty mezi jednotlivými národy a právě mezi dětmi. Měli jsme samozřejmě velký strach, jak to Amerika přijme, protože to opravdu kolovalo přímo a děti měly ohromný úspěch a byli jsme za to velice šťastní. Dokonce ta společnost byla z toho tak nadšená, že to nechala kolovat po celém světě. A teď se dozvídáme vlastně z Aljašky, z Indonésie, z Japonska, vlastně reakce na to, jak se videoklip líbil. Můžeš nás pozvat na nějaký další koncert? Ano, 6. června v Burgmistru v Černicích.